Tomáš Schánělec, a tenhle moment musím říct, že spousta lidí je přehlédlo, tak zahrál rukou v pokutovém území při rohovém kopu Plzně. A i podle vyjádření komise rozhodčích měla Plzeň kopat penaltu. No je to jasný. No to je, vole, teď na to koukám. 1000% penalta, ježišmarja. No. A kdo to neviděl, nebo co? No neviděl to nikdo. Nikdo. Ne, ani u VARu. A teď mě, dobře, a teď mě řekni jednu věc. Teď mi dva nebo tři, možná jsme se tady té technologie zastávali. A teďka jim nahráváš tady těm dvou. Ne, nenahráváš, protože ta technologie je v pohodě. Ale není, když ale to ten neviděli. Člověk, který u toho seděl, tak to měl vidět. A ty chceš mi říct, že my tady máme tenhle záběr a oni ho tam nemají? Majo. Tak je to katastrofa. Majo ho tam. Že my máme dobrý věci, máme dobrý produkty, ale neumíme s tím bochat. Je to kvůli katastrofa. Ale znova, na Euru taky se děli chyby, že jo? Prostě jako děli si, já se ho nezastávám, ta komise řekla, byla to chyba, asi bude potrestaný. Varista. Do varista. No a ne? No a druhá věc, neuznaný gól Jakuba Martince, který zahrál rukou, Jablonec skóroval, Martinec skóroval. A teď teda je to taková osvěta, protože nevím, jestli to všichni vědí. Tohle pravidlo platí už dlouhou dobu, že když střelec gólu se dotkne rukou míče a ta ruka může být úplně u těla, jakkoliv, tak ten gól nesmí platit. Kdyby v téhle situaci se ten míč odrazil a gól dal Martincův spoluhráč, branka by platila. Věděli jste to, že to takhle funguje? Já jsem to věděl, protože to pravidlo vzniklo poté, co jsme dostali se Sigmou Olomouc ještě gol od Lukáše Masopusta. V Olomouci, kdy on takhle jako by měl ruku u těla a zpracoval tu ruku a dal nám gol. A vlastně po té sezóně se to řešilo. Jenom připomenu situaci Hložek z Gruzii, ne 1-0, úplně stejný. Jo? Ale jako, Mílo, viděl jsi to? Viděl. Ty jsi to věděl? Ne, tohle jsem věděl, protože vím, že se o tom mluvilo, že střelec se nesmí rukou dotknout. Nevím, jsou svůj jiných věcí a tohle vím ještě. Tomáš, já jsem to nevěděl. Teď už to víš. Teď už to vím. A je to tak správně. Za mě to je taky na hovno. Taky na hovno. Mi zdá na straně. Tak tohle, já bych nechtěl sedět ve mně. Poslouchej mi. Poslouchej mi. Dám ti 5 kilo, když si půjde. Já bych chtěl, poslouchej mi, já bych chtěl vidět tebe, když bys šel se mnou do souboje, ty bys byl rád, že by si ten souboj se mnou vyhrál. Jo, to se stávalo málo kdy, málo kdy. Takhle ti vletěl balón na ruku, dal si gól. Jak bys řekl, jo, to je v pohodě, to neplatí to, já jsem zahrál ruku. By si se posral z toho, kámo. No ale to jsou pravidla. To je nesmysl přeci, vole. Je to souboj, jako kam si tu ruku mám dát, ty vole, když jdu do souboje, ty vole. A že mi to takhle spadne, on tu ruku měl tady. To my jsme tady měli mít ten Jirky Kureše a víme, že jsou to nesmysly. Jenom kroutíme nad tím hlavou, že to prostě jako pro nás ruka bránícího hráč by měla být 100% penalta, že prej to zavedli, to kolo se kopalo 16 penalt pre, jo. Druhá věc je, jasně, to je propadlej balon, Tomáš má teďka pravdu, jo? Já si ho musím točit trošku sklidnit, vole. No. Vem si, kdyby to bylo naopak, že jo. Ty, kdyby si takhle dal góla, že jo, tak se z toho zblázním. Já bych se přiznal, že jo. No, to tady půlka. Ty bys řekl, já mám pocit, že možná se to dotklo tady. No. Jděte to přeskoumat. Ne, jasně. Takže já rozumím teďka i Tomíkovi, že toto je propadlej balon, víc na Dukle penalta, jo, taky takový jako, ale dobře, tak tam upískli. Proto říkáme, že když tady byl ten Jirka a nemá to ten trend, jako že by to takhle udělali. A on to taky nevymýšlí ty pravidla, ne? A kdo je vymýšlí teda? No, tak UEFA, FIFA. No. IFAB. Kdo? IFAB. No, tohle znám, to nějaký pravý back Realu. No, každopádně v hokeji třeba, víš, co se mi líbilo na mistrovství světa, jak ten rozhodčí, když vylučuje hráče, okamžitě pro celou halu řekne, za co ho vylučuje. After video review, no goal. No, ne? No. Nebo postavil, že two minutes, to máme taky, no. To máme taky, tam je to jako jo. Taky určitě taky dělají ty rozhodčí chyby, že jo, tak to je normální jako hráč. Jo, ale že by chyby, to pomohlo taky, i ve fotbale, prostě vzít si nějaký mikrofon a vysvětlit, neuznávám to proto, uznávám to proto. Mohlo by to u nás fungovat? Sama komunikuje ten. Když by fungoval ten mikrofon, čtvrtý komunikuje. Vidím toho rozhodčího před ten kotel, tak já vám. Ještě v dělíčku do těch reproduktorů, v dělíčku. A oni nej, nahlás. Neslyšíme. Já jako musím říct, tady se o tom bavíme, jenom se potvrzuju, že jako to nebo oni to nemají vůbec jednoduchý ty rozhodčí. Když to vemu ty pravidla, jak jsou někdy složitý, někdy proti logice, a teď to nedělaj. Mají to fakt, ty bys mohl být, to by mě zajímalo, jak by to máš pískat.
Já bych nepískal nikdo. Ne, já jenom chci říct, že třeba... Proč bych já měl pískat? Ne, jako, že fakt to je nevděčná role, ale... protože stejně... Každopádně ti nikdo bude nadávat ten víkend. Ale je pravda, že mě líto těch emocí jako strašně. To, no. Tady jsou to si myslím, že jo. To jako musím říct, že se raduješ o gol. No, to je a teď emoce šly pryč úplně. Tak to je těžký.